Evropské a světové scéně. Kategorie kolektiv. V této kategorii budou dohromady oceněni kolektivy jak v kategorii mládeže, tak v kategorii dospělých. Vystřídají vás volejbalové juniorky volejbalového klubu Znojmo Přímětice. Volejbalové juniorky obsadili v extralize juniorek v sezóně 2009-2010 12. místo. Volejbalový klub Znojmo Přímětice. Tak víte co, začneme tím, že se představíte. Aha, to bude delší asi. Daniela Svobodová. Michaela Dvořáková. Výborně, to jsme zvládli bez problémů. Dámy, vaše volejbalová specializace? Blok. Smeč. A nějakou nahrávačku byste tady neměli? Nějakou skrytou možná. Nějakou skrytou, ale ona sem nechce jít nahoru. Ona se stydí. Znojmo jsem vnímal jako spíše plavecké město. Dneska vidím, že i vynikající volejbal tady je. Takže budoucí reprezentantky třeba tady ze Znojma. To se uvidí, ale nějaký ty předpoklady tam moc nejsou. Nejsou předpoklady, no tak vy asi málo trénujete. Včera ve Vyškově jsme řešili s vyškovskými hokejbalisty, kteří byli vicemistři České republiky, že trénují 2krát týdně. To mi přijde docela málo. Kolikrát týdně trénujete vy? 3krát. 3krát. Vidíte, to jsou ještě 2 dny volno, že jo, zbytečně. A co děláte ty další 2 dny? No, učíme se, nebo... Aha, tak znova. Co děláte ty další 2 dny? Opravdu se učíme. Tak dámy, jaké bylo vysvědčení? Vyznamenání. V pořádku? Neměla jsem vyznamenání. Já myslím, že jste radši ani nedostala vysvědčení. Volejbalový klub Znojmo Přímětice. Extraliga juniorek, 12. místo.